Tak, tady jsme to dostavili a asi všude postavíme ty flat barriers teďka. No je super, že já mám... Že já mám... Ne, opravte, musíme opravit sakra tyhle sty, musíme opravit ty zdi a všechno. Tenochtitlán, do Tenochtitlánu... Vybudujte znovu cesty, děkuji, ty to tady, pojď začni to tady opravovat, pro boha. Tak, tank. Kam odjeli ty tanky? Sem odjeli, okej, okay. Zautoč. Toho skoro sejmulo. Zajímavé. A toho nesejmulo. Hele, schválně. Poprvý, kdy mušketýři, nebo vojáci s mušketama zničili tank. Jo, jak jsme na tom s turismem a s tím ale nesmyslama? Vypadá to, že to... Já myslím, že to stačí, aby to bylo plný, co? Já myslím, že aby to bylo plný. Pojď, builder. Pojď mi buildera dalšího. Nemůžu, jsem krát, okej. Okay. Nemám peníze? Mám peníze, proč nemůžu dalšího buildera? Too many needs, Donatello, co tady děláš? Donatello. Běž něco malovat. Nejde. Běž sem třeba a tady spinkej, tak. Naši umělci, to je hrozný, my nemáme pro ně místo. Respektive nemáme místo pro jejich díla. To je... A světový kongres, tak, o čem se bude bavit? Arms control, select an outcome, this resolution. All players have their weapon of mass destruction set equal to the target players. A všichni hráči mají své zbraně hromadného ničení nastaveny rovnoceně na cíl, který vybereme. What? To budu já. Koho já potřebuji? Tebe. On má hodně turismu domácího, takže mě by nevadilo, kdyby na něj namířili zbraně. Tak. The target player loses all their weapon. Oh. Ten hráč, který bude označen, tak ztratí všechny zbraně hromadného ničení. No jo, jenže já nevím, jestli má někdo zbraně hromadného ničení, že jo. Plus 20% faster population growth, but minus 5 loyalty per turn in this player cities. Takže 20% o 20% rychlejší růst populace, ale je snížena lojalita o 5 za kolo. Hele, to bychom mohli Montezumu, ne? Ale já z něho mám turisty, já ho nechci zničit úplně, já z něho mám turisty právě, to je proto, proč jsem ho nechal naživu taky. 5% loyalty per turn, but minus... To dáme na Montezumu. Já chci, aby, protože on tam bude mít určitě strašně blbou tu věrnost. Tak to na něj prdneme, aby... No, to musíme tak hlasovat, ať nám něco zbyde ještě tady. Aby se mu to zvedlo, aby tam nevznikla spoura a z toho nevznikl samostatný stát městský. Protože to by bylo špatný pro nás. Tím bychom přišli o hodně zahraničních turistů. Ve výsledku. Tak, vyber hráče, který získá dva... No tak to vybereme sebe, ne? Samozřejmě zase. Minule pro nás hlasovalo docela dost lidí, tak schválně si bude zase. World Games. Turismus. Wow. Stadiums, Aquatic Centers, to máme. Tak. OK. Pojďme hlasovat, jak to dopadne. Určitě zase úplně špatně. Takže, Arms Control. Jasně, tak to bylo, je to namířený na něho, na Matyáše. Všichni ne.
Hlasoval někdo proti mně? Ne, ne, ne. Já jsem to ovlivnil, všichni hlasovali, dávali jeden hlas na Kupeho, na Bruce, na Montezumu, na Matyáše. Takže já a Gilgami jsme hlasovali stejně. Jo, a tohle to nakonec vyšlo úplně něco jiného. Tam lidi hlasovali hodně teda. Já jsem byl jediný, kdo hlasoval pro možnost B. A jinak všichni hlasovali možnost A. A nikdo ale... Jo, zase Wilfried, ty bláho, proti mě. Ale tak mě by to nevadilo, jako my máme dobrou lojalitu, takže... To víceméně pro mě. A šajt, hlasoval někdo pro mě, protože Robert de Bruce získává diplomatický body k vítězství. Poprvé, já jsem dostal už dvakrát, takže mám 4 body. Ale tohle mi přijde, že takový to jako kdo tam dá nejvíc hlasů pro sebe, že jo? Což dal Robert de Bruce. Okay. A World Games byly odhlasovaný, ano, takže tak. Vy to tady úplně nevidíte, ale já vám to tady protlumučím. Tohle Nobelova cena za literaturu, to je to předchozí, co jsme hlasovali. My teda další, nebo výsledky těch her budou za dalších 30 kol, myslím, že kdy je další ten kongres světový. A teďka se udílí Nobelova cena za literaturu. Tady je Montezuma 39 bodíků, Gilgamesh 209 bodíků, tady pak nevidíte Roberta 237 bodíků, Kupe má 519 bodíků, Wilfried 645, Matyáš Korvín 768 a já, Kristýna, mám 2351, jo? Druhý má 768, já mám 2351. Co jsme teda získali tím? Tím jsme získali to, že rockové kapely jsou o 20% levnější a plus 50 a album sales. No, prodej alb je plus 50 prodej alb rockových kapel. Okay. Získali jsme dalšího spisovatele, to je krásný. A zde můžeme konečně něco stavět. 50 kol na atomovku se mi úplně nechce, to postavíme v nějakých jiných městech. Tak, spisovatel může někam. Máme všude plno, co? Ne, nemáme, tady máme, OK. Takže, kde seš? Ty seš tady. Transferní mě sem. Počkej. Jo, nemůže. Aha, OK. No, ty se mi vrať sem, hele. Ty tady budete hlídat, protože si tady začnou vznikat spoury. To je speciální jednotka Švédů a to teda nemůžeme upgradeovat, což je... Škoda. Dáme tě sem, tady se zakempíš. Builder nám bude postavit Seaside Resort. Pravděpodobně někde tady bychom mohli. Tady by to nešlo, protože tady jsou hills, ale tady jsou plains, tady by to teoreticky šlo, že to pokácíme. Máme archeologa, což je super, takže můžeme tady vykopat nějaké věci. Tak a jo, měli bychom tady postavit jako bombardéry a takovýhle nesmysly. Nesmysly v uvozovkách. Bombardér. Na kol na Manhattan Project, to je docela dlouhý, ale všechno sakra. Oh, freska. Škoda, že tam není ten... Jak to ta paní stará restaurovala? V tom Španělsku, nebo kde to bylo. A
tohle začíná být trošku nemilé. Tohle začíná být trošku hodně nemilé. Já můžu ještě stavět ty muzea open air. No, zatím necháme být. Jo, to je ta přehrada, o co já jsem si říkal, co to tam je rozbitý, ale to je přehrada. Jo, no. Ten se zase rozčiluje, Ike. Že jsem zlo? Ne, já jsem Švéd. Já nejsem zlo, prosím pěkně, já jsem Švéd. Cože? You should have now need stop as low as is... Aaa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 
líbit, kamaráde, protože ti ty díla budu krást i nadále. Ups. My všechny nesnášíme, což je docela problém. No všichni nesnáší nás, což je docela problém. Tak, můžeme prosím pěkně postavit někde ještě takový ty jako sranda, jako ten... Tohle je tvoje políčko? Jo, to je jeho políčko. Ty se tady vyleč. Tohle to musíme opravit. Ale tady postavíme to muzeum předně. Předně. Tady postavíme to muzeum. Kam jsem to chtěl zdeprdnout? Možná jsem. A tady máme. Kde ještě nemáme? Tady nemáme. Tak pojď sem. Tak, tady se nám to vykopal, tak, no vykopal, potopil se proto, tak se potop sem. Zde banka, tohle asi maximum turismu, maximum kultury. Mohe na Dažaro, to je naše nejto, takže 30 atomovka, děkuji. Dam, pam, pam, pam. Univerzitu. Weekl. Jasně, díky, Kristýna. Dublon. Cool. A kde na mě zase tady? Jo, on tady má loď. Aj. No, tak to zvládneme. Tam nemusíme asi ani povolávat naše loďstvo. Velký spisovatel. The Home and the World. Rabindranath Tagore, to ne, toho na, ani neznám, toho spisovatele, okay, to se přiznám. Next. Já jsem tam, počkej, mám nějaký spisovatel, já mám malíře hlavně. To je Kirisník. Výborně. Production. Jak dlouho tam tady bude trvat atomovka? Nebude? Proč? Máme tady nějaký turistický ty? Nemáme co. Stadion. Stadion nebo letiště. Stadion. Akvárium.
Theater Square. Ty pojď sem. Ty to tady vykácej, to se nebude líbit určitě Kupému, ale to mě asi úplně nezajímá, jestli se mu něco bude líbit nebo nebude líbit. To máme teďka tak nějak všude. To bychom ho měli být schopni dorazit. A Lailo, to je hrozný. To je proti ženevský konvenci. Ty prdíkuješ, to je děs. Ty prdíkuješ. Teď je tam 33 kol. To je jedno kolo to ukazuje, druhý kolo to neukazuje, tak... Hele, příští kolo tam zase nic nebude. Měj se, Michale, čau, čau. Zase tanky. Au. OK, dáme digitální demokracii. Což bude zajímavý. Zachováme si všechny tyhle sty, doufám, že to přesune na tohle, což asi nepřesune, ale... OK. Výborně. Jo, nepřesunulo to, takže budeme muset hledat znova. 50, plus 50% resume output to civilizations to which you have a trade route. OK. To by šlo. Čím víc turismu budou... Ne, tohle by šlo. Tohle by šlo určitě. Tohle by šlo asi taky určitě. Co dáme dál? Asi... Jo, ježišmarja, tohle to každopádně. 100% turismus z těch obrazů a artefaktů. A tohle by to chtělo. Guvernéři, kteří jsou v těch městech, budou dávat plus 1 amenities a plus 2 housing. Tohle nechápu, 50, no jako nechápu, chápu, to je to 50% tourismus, output to civilizations, to which you have... Přidáváme teda, no jenže my neobchodujeme s těma správnýma, nebo... Myslím si, že bychom měli obchodovat s jinýma, než obchodujeme. Ten Kanaďan mě začíná trošku tady lehce znervozňovat, teda upřímně. Ale uvidíme. Jo, ty jsi to postavil, to je super. Co budeš stavět dál, to teda fakt nevím. Co tady ta populace dělá? Jo, vím, co budeš dělat dál. Budeš stavit tady. Ty to zbourej, tak Karoleane, ty tam zůstaň, ty tady zůstaň, ty mi tady postav Seaside. Děkuji ti, musíme stavit, kde to jde, Tři envoje a jeden governor, ok, tady nás čeká něco neodhaleného, Lely, jsi moc. Papa. Jsi těžká. Ne, to není fat shaming, to je fakt. jsi těžká. Tady máme světové hry. Zatím nic. Gain score. Score získáváte těma projektama. Ten training athletes.
což jsme nedělali, ale maintaining stadiums, my máme stadiony, Aquatic Center asi nemáme, ale máme tady na nás zase útočí. Což je trošku nemilé. Ale my se ubráníme a pravděpodobně tam přesunu naše loď. A to je tank, počkej. Tady máme battleship. Tady možná nechám asi. To je dobrý, my se tady ubráníme. Tady máme tank, ok. Ten tam dojede, no easy peasy. Ale nezničí jo, shite. Dobrá, produkce zde. Atomovka? Ne, ale můžeme opravit to, a to já potřebuji opravit obranu, tak... další kolo, ty jsi tam 98, tyjo. Ty mi postav tady, ty mi vykopej tady, Sulejman, scroll, svitek, themed, cool. Hezké. Nukleární ponorky, paráda. Musíme dojet ten zbytek asi, nebo co je tohle, fishing boats, ok. Musíme to asi dojet. Nemáme power. Power nemáme. Nuclear power plant by to chtělo, abychom tolik nezatěžovali, zřejmě. Tak, mi tady postav seaside, to bude fajn, tady mi postav tohle, to bude fajn, a tady mi postavíš taky to muzeum, že to vykácíš. Tak, jeden tank, druhý ta, no spíš jeden útok, druhý útok, třetí útok a znič to. Děkuji ti. Ježiš, tady je další tank. Jo, aha, to byl tamten. Jo, on ujel. Jsem si říkal, že jsme ho kam zmizel. No vypadá to, že... 48 kol zase teďka. 11... Můžeme koupit dvě rokový kapely mimochodem teďka ještě. Jedna roková kapela. A druhá roková kapela. Jo, až příští kolo. OK, další kolo. A tady nám někdo vyhlašuje válku. Ne, grievances, OK. OK. Přírodní katastrofa, písečná bouře, jedno políčko, Texcoco, jo, my jsme ještě nedostavili ty stadiony, teď teprve jsme dostavili stadion, my jsme začali stavět, výborně. Cool, uranium mine, global warming, one diplomatic point, wow. Tohle v podstatě jako dělat nemusíme, protože jediné, co nám to dává, tak je tohle to, a to já nechci, takže asi sem. Jo, počkej, aha, sem jde tenhle. Kam s tebou? C
Co dáme dál? Nurkeeping, akvárium, pak můžeme aquatic centrum. To je jasná volba, rocková kapela, pojmenujeme, co jsem to vybral, nevím, surf band. OK, evidentně jsem se překlik, dobře, tak paráda. Confirm name a Space Rock, ne, surf band. Což performs at seaside, performs for expected for tourism and OK, to bude asi v pohodě. Tady nemáme energii, proč tady nemáme energii v Texcoku? Postav mi tady, my tady nemáme ani industriální zónu. Estadio Maracana, wow, to by bylo fajn, ale my tady nemáme vůbec tu. Mimochodem, kde můžu tu Maracanu postavit, jenom tady nebo tady, aha, ok. A industrial, můžeme tady nebo tady, tady to postavíme, ok, yes. Dík. Ferris wheel. Faša, neighborhood by to chtělo. Flat barrier by to chtělo určitě. A za jak dlouho tady bude atomovka? Nebude, jak to, že nemůžu mít další atomovku? Nukleární ponorku by to chtělo. A bombardér by to chtělo. Bombardér můžeme koupit, že jo? Jo, za 2200 to je drahý. Nevadí. Ale potřebujeme... Ferris teďka. Envoje. Máme tři, máme čtyři. Ne, tři máme. No to je jasný, jediný můžeme poslat zde. A budeme suzeriáni. Noise. A... Proč ho nemůžeme promoutnout? On mi ho neutralizoval! To je parchant nějaký, vole, agent tady. Tak to je masakr. Okay. To by asi šlo, ale... ty máš co? Okay. Peníze! Tohle mi postav. Jak jsme na tom? Jejda. Jej, Danánku, myslím, že jsme na tom ještě chviličku. A bude to tak akorát. Někdy tady hrajou kapely, ale nevím kde. A se přesunula písečná bouře. Noise. Tady chceme postavit co? Tohle. No asi si zajedeme tady k Aztékovi. Tank zpátky semhlec. Ty můžeš tohle. Výborně. Tady to je postaveno, pojď sem. Ty můžeš... Tadyhlec. Další produkce můžeme zde. Obranu. Jo, já jsem se nepodíval na turismus. Ne, stoupá to, ale... věda, no věda, to je... Máme nejvíc bodů. Jo, já vím, no to se mi teďka úplně asi nechce dělat, ale budíš. Tohle bychom měli opravit. Technologie, oil well, yep. Pam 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 pam.
Další velká osobnost, umělec, což je mi teďka asi úplně na prd, protože... Tady potřebujeme tohle to určitě, protože to nemám malíře. Já je nemám kam dávat, to je to nejhorší, já je nemám kam dávat. Tak jo, další kolo. Jak jsme na tom časově? Časově jsme na tom docela ještě dobře. Jo. Ještě jedno kolo dáme, tohleto. A to bude všechno. Pam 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 pam. Jo, tohle potřebujeme. Jo, počkej, to bylo nějaký krátký kolo. To ne jako. Jo, já už to tady mám, vždyť já jsem blbec. Vždyť já už to tady mám, pojď sem. Má nějaký krátký kolo, to se nepočítá. Nechci nic měnit. Musíme všechno tady, ok, taky tohle stop. Tu přehradu by to chtěl asi opravit, co? Asi jo. Další envoj můžeme pohle, tady nám někdo sebral Suzeriana, to ne, to je hnus. Nový městský stát je Revano, nekecej. Bereme. 20 alumínia a jednu velrybu za... Ne, to by určitě ne, kamaráde, ty mě docela štveš. Abych potřeboval obchodovat s nima, ale... Já... K ním nemůžu poslat ty obchodníky. To je docela problém. Ve Stockholmu... Ty mi to tady oprav. Jaj, housing tady je strašný, proč je tady strašný? Pillaged? What? How? Where? What? Kde je neighborhood? A tady nemám neighborhood? Tady mám neighborhood. Okay. What the hell? Builder. Stane, tady musíme něco postavit. Guvernér, co ty děláš, kamaráde? Increase science, gen culture generated, 100% great people points, tourism for great work as in the city. No, dá se nějak zjistit, který město má úplně nejvíc jako... Který město má nejvíc děl? Sakra, teď já můžu dát hudební ty do Stockholmu. Stockholm, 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 Stockholm bude... Ve Stockholmu je toho hodně. Uppsala, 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 Norrköping, Norrköping,
Nerkeping, Enkeping, Kikeping, Linkeping. Stockholm, dáme to do Stockholmu. Dáme jí do Stockholmu, jestli tam teda nikdo není. Není tam nikdo. Výborně. Takže pojď sem. Šup. Nebo jeho, pardon. Stockholm, Stockholm, Stockholm. Sign, dík. A ještě musíme jako povýšit. Promote. Jo, to jsem nechtěl. Promote. Počkej, ona měla něco, ne? Měla něco? Distrikty za peníze. Pojďme sem. Tak a jo. Ježišmarja, já bych hrál dál, ale to už ještě jedno kolo. kapela. Dáme si koncerty, uvidíme. Aha, výborně, přišel jsem o to. Vidíme. Výborně, přišel jsem o to. Kvalitní koncerty, evidentně. Super kvalitní koncerty. Co se nějak nezmínilo. Ono se to totiž neaktualizuje. 20 kol? Hele, uvidíme, jako, já nemůžu, ale měl, chci jet dál? Chci jet dál? Co když to vyhrajeme ještě? Co když to můžeme vyhrát teďka? Builder. Tam je záplava, ne? Už, tam už je flooding, jako takový. To už není jako, že... Jak to zobrazím? Jo, tady. First land when the sea level rise. Oh, oops. Tak to je ono, no. Shite. Tady, co budeme tady stavět, hele. Co tady budeme stavět? 32 kol waterpark uděláme. Co? Počkej, kde se dá postavit harbor? 3 tady, jasně. Takže waterpark uděláme zde. Jup. Ty mi tady postav farmu. Ty mi, pojď sem. A jdeme dál. Ty jsme měli 186, že? Uvidíme, kolik budeme mít dál. Aha, Victory 76, tak nic. To je podle mě nějaký divný ukazatel. Nemůžeme to všechno přesunout na... jsem se sesula zem. Nemůžeme to všechno přesunout na moře, na nějaký obrovský pontony a... Tak. Letiště by bylo fajn asi tady, možná, ale jdeme broadcast center, workshop by byl asi taky fajn, populace je tady 11, chce to... Jo. Encampment, tady... Neighborhood. Tady mimochodem nemám vůbec postavený ty věci, které tady chci mít postavený, takže... Builder... Und... Builder, Dankeschön. Jasně, Denounces, výborně. To nevím, kdo tady všude, kdo kde tady furt hraje. To mě štve, že to neukazuje, jako kdo kde hraje. Hele, můžeme obchodovat. No, to už vlastně obchodujeme. Tak nic, tak repeat. 193, zase 25 kol. Ski resort.
Ještě jedno buildera to bude chtít tady. Jak je naštvaný. To je super, ale jak, on je, jak u něj je to strašně vidět, jak moc je naštvaný. Je paráda, to se mi líbí. There may be no forgiveness for Polyes. Ah, my beloved. No tady jsem chtěl postavit ještě jedno buildera, protože budeme potřebovat. Výzkum a... Wind farm, ok. Stealth bombers. A to není špatný. Ne, dáme to len z toho. A zde můžeme... Co to je? Diplomatic capital, diplomatic favor pattern, combat... Diplomatic favor... Ah, tourism from other players is reduced by 20% versus your civilization. To by šlo. Tady se to nikde nepíše a nevím. Ty hudebníky do prkínka jsem zapomněl už. Počkej. Nevím, co s tebou teďka. Co zde? Trh. Marakana. Jasně, dej tam stadion. Bachu, konečně se můžeš uplatnit. Titián, no krásné. Počkej, kam jsi to namaloval, Titiáne? To je tady, no, výborně. Můžeš ještě někam jinam? Sem můžeš. Tak pojď. Ty mi tady postav tohle, výbordelně. Tak. Oj. 200 turistů. 205 turistů. Kolik zbývá kol? 152 kol. No, Salome with the head of John the Baptist. Salome s hlavou Jana Křtitele? Myslím, že jo. Jan Křtitel. Produkce zde. Aquatic Center. To bych chtělo. Pravděpodobně. Já teda kašlu úplně na ty... Floodgates, jo? Nebo Flood Barriers. Což se mi asi nechutně vymstí, ale... No, co se dá dělat?